Já jsem vydal video s nějakým takovým jednoduchým prohlášením ohledně Mavara, ohledně jeho působení ve Fight Sportech, s tím, co udělal. S tím, že dostal jednu možnost se poučit, nevyužil toho, znovu se poprál, tentokrát jako dost, ještě o to dost víc nepříjemně. A teď tady mám kauza Mavar od Patrika Kincla. Já osobně si myslím, že ten kluk si další šanci nezaslouží. Ale pojďme se podívat, co si o tom myslí právě Patrick Kincel. Pážení přátelé, zdravím vás po delší době opět zde. Ahoj Patriku, čau, čau, čau. Ale tentokrát to nebude video o mě, o mých přípravách do zápasu, ale chci se vyjádřit bohužel k další aktuální kauze Tadeáše Mavara Růžičky. Je určeno pro jednu skupinu a jednoho člověka, ta skupina je široká veřejnost. My, jako obecně bojovníci, většina z nás, nejsme jako Tadáš Ružička. To vím, tuhle tu zkušenost mám, znám a musím říct, že kdyby měl být Ružička reprezentantem bojovníků a bojových sportů, tak už jsou dávno asi ilegální tyhle ty záležitosti. Většina, jestli ne všichni, to, co se děje okolo něho, odsuzuje, nesouhlasí s tím a je nám z toho nablití, jinak to asi nejde říct. Amen. A ten, pro koho je tohle video dál určené, jsi ty, Tadeáši, a možná i lidi, co, se, co jsou okolo tebe, i když se neznáme, tak jasně bylo by jednoduché si na tebe sehnat číslo, zavolat ti, říct ti to, ale tak nějak, jak tě spozdálí vnímám, tak si myslím, že bych udělal líp nebo větší užitek by to mělo, kdybych tady to zakřičel do té stěny. Ale teď Sůvlas. si to můžeš třeba desetkrát za sebou pustit a... A hlavně to nemá jako kecat, prostě přijímá surovou pravdu, hotovo, tečka. tak to je, toto to je můj názor a konečná. A třeba to tam někde uvnitř postupem uh, zacvaká. I když to je zrovna věc, o které já bych byl ochotný asi i pochybovat, jo? A doporučoval bych ti to, si to třeba desetkrát pustit, jasně poprvé budeš koukat v emocích, ale postupem času třeba zjistí, že to myslím dobře, protože na té cestě, kde aktuálně seš, tak na podobný já jsem byl. To znamená, nejsem svatoušek a nekritizuji tě z nějakého svého svatostánku někde ze zhora, ale jako chodil jsem v podobných botách. Řeknu to od začátku, když já teda... Se... Jako tady, tady to na chvíločku vypnu, já si myslím, že zrovna tady by ti Mavár byl ochotný oponovat, že nechodil, protože on to neměl lehký v těch řepách, řepích nebo něco. On to neměl lehky, to zdůrazněval několikrát, že je to ghetto a že se tam prostě musíš protloust a probít. No, musíš, nemusíš. Ten tenhle ten bordel dělal, jasně, taky párkrát jsem se poroval, ale potom ta násilná trestná činnost byla uh, díky tomu, že jsem chtěl být jako v očích to okolí, jako ten, ten frajer, drsňák, chtěl jsem si tímhle s tím vydělávat peníze, abych mohl tenhle ten sport dělat bez práce, protože se mi ani nezdálo o těch podmínkách, jaký jsou dneska a k jakým podmínkám se dostal ty. Jasně, to neděláš pro prachy, jako, jo, řekněme se to takhle. Nemusíš říct, a pro prachy, je příjemný, když za to máš zaplacený. A to, že se Mavarovi povedlo si vyjednat podmínky mega za zápas. Ty písničko. Takhle si to skazit pod rukama, to fakt nepochopíš. Uh, ten bordel prostě... Nerozumím tomu, jestli jako vzhlížíš někomu nebo se stavíš do role toho, že budeš jako opravdu ten, ten drsňák a, a, ten velký frajer, uh, což s tím samozřejmě souvisí, jak ti teď to okolí plácá po ramenou a uh, jak jako tě vnímají, jo, je to seš přesně ty, pojď s náma, cool, seš, seš jako velký borec, do toho nesmyslný uh, promo, to bych mohl zase apelovat na RFA, IAF, chápu, uh, že to není jednoduchý, době v tomhle tom monopolu, oktagonu uh, se dostat na výsluvní a hledáte ty cesty, ale sakra jako s problémama, který má tady až, a myslím si, že jste to věděli, když jste to natáčeli, tak si tady hrajete na to, jak ho sbírá jako zásahovka. tak třeba jako ani netušili, že fakt natáčejí jeho budoucnost. Já nevím třeba, proč to natáčeli. Mohli si úplně v pohodě pár hodin počkat a mohli to mít jako IRL poctivě, bez nějakého fejkování. Urná, je to jako drsňák, přitom máte sami zkušenosti s kriminálem a vsadím se, že nikdo z vás, kdo tohle stopro vymýšlel, by se tam dobrovolně zpátky nevrátil. Já to mám za sebou dva, dva roky. <kým> Jediný, co to tom můžu říct, tak, že tam je člověk jako úplně stejný idiot, protože tam sedí se samýma idiotama a vezme ti to kus tvýho života, jsi úplná jako nula. Tady až, Není to ten americký film, kde si tam jako přijdeš a teď si to tam musíš jako vybojovat tu pozici a jsi tam za toho drsňáka. Vůbec ne, jako se svým skillem, se svýma sportovníma zkušenostmi. tam budeš od prvního dne za frajera, ty borci samozřejmě to vnímají, budou tě, budou tě znát a kdyby ne, tak OK, nějaký chudáka tam vystřelíš a, a ten respekt si získáš jako takhle, ale, ale o tom to nejde. Po, pořád budeš ten idiot, co sedí jako v base. A vidím to úplně jo. stejně jako venku. Zase okolo tebe vytvoří ta, ta skupinka těch, těch frajerů, pochlebovačů, co tě budou takhle plácat po ramenou a Věř mi, že tyhle ty borci to jako uměj, že pokud nemáš něco tady a nedokážeš to přečíst, o co jim jde, tak si tě jsou schopní hezky povodit jako, jako loutku, zatáhnout tě do průseru, z kterých už se jako nevymotáš ani po propuštění. A to je přesně ono. A ještě potom od něho dají ruce pryč, namotají ho do něčeho a pak řeknou, hej, to my jako nevíme. To je tady práce pana Mavara. Budeš lítat už, už v tom fetu, bude to ten kolotoč a celý život prosedíš v kriminále, pokud s ním nezačneš něco dělat. Myslím si, že ta basa, po tom, co jsem si tak nějak pročet, tě asi nemine. Když budeš mít kliku, tak jo, ale teď už to bude o tom, jak si to nastavíš dál. Jako, kdyby, tam, kdyby tam nebyly ty zlomeniny, byl bych ochotnej říct, že si myslím, že by ho to ještě pořád mohlo minout, jo? Ale jsou tam zlomeniny v obličeji a to není jako úplně OK. Většina těch lidí, co teď plácají po ramenou, co jako říkají, že za tebou stojí, tak za tebou stát nebudou a nebudou s tebou do lochu. Že jsi pro ně velký frajer, tak ty 99,99% ,99%, a možná i všechny ty, ty pochlebovače, nikoho nebudeš zajímat. Všichni se na tebe vyserou. Než se vrátíš zpátky a než třeba se ti zase začne dařit, tak se k tobě budou chtít zpátky přilepit. Jo? Uh, byl jsem tam, chtěl jsem vypadat jako frajer v očích lidí. Uh, u kterých mi to vypadalo jako, že sedět v vase, wow, to je, to je jako ta, ta frajeřina, to ti stoupne ten street kredit, nebo být v těch podmínkách, vláčet se po soudech a nadávat na ty fízly, jaký to jsou, hele, je to jejich práce a věř mi, že dřív později se tě za tyhle, ty tvoje chujoviny dostanou a, jak říkám, všichni se na tebe vykašlou, nikdo z nich uh, ti nepošle ani pětistovku na to, aby si tam koupil normální toaleták nebo něco lepšího k jídlu. Hmm, Jo. Takže je to čistě o tobě, co chceš, jestli se chceš nechat plácat po zádech od těch lidí, nechat se zatáhnout do čím dál tím větších průserů a celý život se točit jako v kriminále. Jasně, máš tam navařeno, máš tam postel, ale, ale zkus si to, tak zahoď telefon na týden, zavři se doma a, a nikam nechoď, dej si tam sprchu jednou nebo dvakrát týdne, v týdnu, nepouští si televizi, nic a mm, pak si můžeme promluvit. Jo. A pokud by tě to třeba zase lákalo dělat někde nějaký bordel, uh, otravovat nějaký holky, tak uh, se stav buď vraci nebo mi zaulej, tak uh, můžeme se potkat v gymu a, a tyhle ty emoční věci tam můžeme vyřešit spolu na žíněnce bez průseru. Ale <laughs> jako ve třech lidech otravovat na koupálku holku je to je jako jako tak lanc, Jo, přijít za holkou, pokecat s ní, zkusit ji zbalit, myslím si dobrý. Začít být hrubý, když ti řekne ne, začít vymýšlet nějaký další blbosti, a ještě potom se povozit po typkovi, který se jí zastane a řekne hoši, nevím, nevím, co řekl, jo? Ok, nevím, co řekl, ale a jak řekl, co řekl, za zlomený nos, za zlomený lícní kosti, za, dejme tomu, možná i přeraženou čelist. Nevím, co by ten barec musel udělat, aby to zasloužil. Takže to celkem ubohost, prostě jenom nepřijmout to ne. Je možný, že tam byla podpora nějakýma látkama a že prostě ten mozek nefungoval tak, jak fungovat měl. Uh, ale není to vymluva. To prostě není vymluva. Sakra, to je strašná ubohost, ty vole. Je. Yep. Ty jako profesionální sportovec, šikovný. Uh, šikovnej, sakra, kdyby aspoň neměl tenhle ten talent, kdyby se byl tak, tak dobrý, tak se o tebe člověk jako nezajímá, nebo třeba o tebe ani kolo. Ale ve, ve třech letech tam otravujete mladou holku a když se jí borec, který ty jo, viděl fitko maximálně na fotce, zastane, tak, tak ho tam sestřelíte. Ten borec měl větší koule než vy všichni tři dohromady, že si tam takhle do vás skočil a, a vy ho tam ještě, ještě sesykáte. Takže říkám, jestli to na tebe někdy přijde, že ti, ta, že ti ty nervíčky jako ujedou, potřebuješ to ze sebe dostat a nebude ti stačit zaběhnout do džimu na pytel, tak mi zavolej, napiš, potkáme se tady u nás a a vyřešíme to bez toho, abys, aby byl v průseru. A <kým> věř mi, že to myslím jako dobře, tohle to. Uh, já ten sport mám rád a viděl jsem v tobě nějakou jako budoucnost, že ty tady budeš přebírat ten štafetový kolík té uh, české scény a s tímhle tím talentem a tím, co jsi jako vydřel, že bys to opravdu mohl někam dotáhnout, tak to te teďkon, to všechno vyhazuješ uh, oknem jenom pro nějaký jako pro nějaký chvilkový alfa pocit. Pocit. Spíš sigma pocit, dobře. Nebo nějaký jako pseudo frajerství, tím, že vošáváš holku na koupálku, že ty vole seřežeš člověka, co v životě nedělal bojový sport. To je, to je strašně jednoduchý, jako pro nás fightry se střelit někoho na ulici, ty vole, to, je, to je, jako hrozně jednoduchý. To je jako zebrat dětskou lízátko, no. Je to prostě úbohost. Naopak jako je těžší to jako v sobě držet. Hele, taky jezdím, já nevím, no, třikrát týdně jezdím do Prahy, po bych se na té silnici mohl s někým servat. Pokaždý na mě někdo troubí, když, i když mi tam běde, už signalizují, zkoušeli na mě vystupovat. Jako úplně jednoduše bych vystoupil, se sestřelil ho, ale co, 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 jako? Čeho tím dosáhne? Jako daleko těžší je to spolknout, cítit se jako ten sráb a teda stáhnout vocás a je. A to se ani nemusíš cítit jako sra, právě naopak, být chlap a uznat svoji vlastní chybu. To je to nejtěžší, co se muž může v životě naučit. Uznat svou vlastní chybu. Jsem muž, říkám to za muže, nebo komentovat ohledně žen. Jakože ujíždíš, uh, než mu to jít takhle vysvětlit. Uh, snad? Snad se nad tímhle s tím zamyslíš, a snad si to párkrát pustíš, e, nedej bože, nepřál bych ti to, a skončíš v base, tak třeba hm, ti to tam znova projede, než e, tam zas najdeš ty, ty pochlebovače, který ti tam budou plácet po zádech a natáhnout tě do nějakých dalších průserů. No nedej bůh, aby Mavara zavřeli a on se zatvrdil, že ta společnost je špatná, soudce byl dacán, policajti byli zlí, a víceméně se tak prokousával ke svému horšímu a horšímu a horšímu já. až z něho vyleze. Něco, co z kriminálu už nevyleze. A uvědomí si, že přes ten sport je jako cesta. Mně se to povedlo. Já kdybych neměl sport, tak já nevím, tak tady vynáším popelnice v hradci, ale díky tomu, že jsem se rozhodl tohle slo, svoje ego nějakým způsobem spolknout, rozhod jsem se odstřihnout od těch lidí, před kterými jsem chtěl být za frajera, který mě tahli do těchto z těch průserů a posílali mě tadyhle něco udělat, tamhle něco udělat, tak se mi podařilo si myslím žít docela jako krásný život. Mám super ženu, mám nádhernou dceru a na nic jako nemůžou stěžovat a, a to díky tomu, že, jak jsem říkal, no, spolknul jsem to ego a našel jsem tu, tu motivaci v tom sportu. Snažím se každý den dřít. Svůj level pokory. A ona už ty energie na vymýšlení různých blbostí potom nezbývá. A až zase do tebe budou uh, okolo lidi hrnout takovýhle podobný promo, že se tam budete hrát na Hrozný jako gaunery a bude vás sbírat policaj, policajti, tak zeptej se jich. Zeptej se jich, jestli to je jako opravdu takováhle frajeřina, že tě seberou policajti, a zeptej se jich, jestli je to uh, frajeřina tam s těma má uh, sedět rok, dva, tři až pět. Uh, zeptej se, jestli ti dají do smlouvy to, že až půjdeš sedět, když využívají tenhle, ten tohle tvoje. Pouliční promo, zeptej se, ať ti dají do smlouvy to, že ti měsíčně budou posílat 20 litrů, abys si tam koupil jídlo a, a základní věci. Zeptej no. se, a dej mi vědět. Jasně. Ciao. Hej, Patrikovi, obrovský díky. To velký shoutout Patrikovi. Dobrý video, dobrý připomínky, dobrý náhled na to. To se mně strašně líbí. Kluci, kluci z Fight Sportu nejsou vymletý hlavy. Až na výjimky, teda OK, jasně. Kluci z Fight Sportu nejsou vymletý hlavy. A díky, díky lidem, jako je Patrik, kteří mají nějaké sebeuvědomění, nějakou morálku, nějaký pozitivní přístup a nějakou pokoru, si řekneš, OK, fajteři jsou fajn kluci. Protože víš co, na rozdíl od toho, místo aby se zbál, že ti nějaký fighter zeseká, tak jsi si jistý, že kdybys byl v průšvihu na ulici, šel kolem Patrik, tak se ti zastane a pomůže ti. Bez toho, že by to nějak dal hrotil, někomu něco ukazoval a někomu nadával tu men's power. Jo? Místo to, aby se zbal, že ti nějaký jiný podobný kluk na té ulici zeseká. E, za mě, hele, víš co? Já se k tomu Mavarovi ještě vyjádřím. To, že balíš holku, myslím si, že to je OK. To, že neustojíš že ti řekne ne, nebo že nereflektuje na tvý šaškárny, když se snažíš chovat jako alfa samec, ale ve finále jsi jenom pitomec mezi partou pitomců, jenom jsi ten největší pitomec z nich, jo. A neustojíš to odmítnutí, tak se začneš chovat ještě hůř a arrogantně, to už je špatně. Sestřelit borca, který v životě nedělal fight sport, mně přijde úbohost. Mavar by si měl uvědomit, a s tím i spousta jiných fighterů, že to, co mají tady, jsou zbraně. To nejsou pěstičky na plácání much a na šaškování a natahání za vlasy a, a tak. To jsou prostě zbraně. A jestliže použiješ takovouhle zbraní pro kiborcovi, který je de facto bezbranej. Protože opravdu ten týpek, když jsem ho na tom videu viděl, tak ten kolem posilovny prošel, když šel do práce. To je všechno tak respekt tomu borcovi, že se odvážil jako jeden z mála říct, tak se vyklidněj prostě. Je to nějakým způsobem, protože žádný způsob nemá adekvátní opodstatnění v reakci pojď rozsekám tě úplně na hadry. Tak respekt tomu borcovi, že měl odvahu se zvednout a říct prostě oši takhle sná, hle v klidu, uklidněte se. No cokoliv prostě. Je jedno, co jim řekl, ať tak nebo tak. Nic neospravedlňuje zlomeniny v obličejové části. Jo, ani neopostatňuje, ani neodvodně. Za mě jako velký respekt Patrikovi k takovému přístupu. A ještě o to víc respektuju, protože znám pár kluků, co se dělo, ještě o to víc respektuju u Patrika ten názor, že řekl, že seděl a že už se tam vrátit nechce. Že prostě si to tady v hlavě pročistil, dal dohromady a to samé bych doporučil fakt Mavarovi a ostatním klukům, kteří si myslí, že ten street credit něco znamená, ten street credit neznamená vůbec nic. Ale ti kluci, se kterými se potloukáš, se tě nezastanou, nebudou s tebou sedět, nebudou, nebudou, při tobě držet. Když půjde takzvaně na rozdělování těch trestů, když se bude porcovat ten vepřík, všechno to zhodí na tebe, aby si z toho vepříka vypapal celýho. Jo? To je stejný jako rozdíl mezi kamarádama a známýma v životě. Známých máš spoustu. Ti zavolají, když něco potřebujou. Jakmile něco potřebuješ ty? Sorry, brácho, já nemůžu, já nemám čas. Teta se vokotila, umřelo nám tele, máme tady narozeniny dalšího telete a tak dále a tak dále. Prostě najednou ten čas není. Nad tím přemýšlet. Když se necháš trhnout parkičkou, co uděláš ty pro parkičku, co udělá parkička pro tebe?